Václav Donutil, rodák z Třebíče a brněnský patriot, který dobil Prahu. Ahoj, Československo! Tady budeš chybět a tam budeš přebývat. Kdy a kde poznal manželku Zuzanu a komu ji ukradl? Já bych řekla, že to šlo poměrně rychle, protože my jsme se po půl roce brali. Málo kdo ví, že od mládí až do 90. let Miroslav Donutil bojoval se závažnou nemocí. Kdy se o něj jeho manželka bála nejvíce? Můžou se stát jako docela nepříjemné věci. Pod tu šlupku se třeba dostane málo kdo? On má talent být kamarád. Ten jeho put vypravěčsko-komediantský je tak silný, že on to nikdy dlouho nevydrží. Je bezvadný. Sledujte unikátní dokument o Miroslavu Donutilovi. února 1951. Den, kdy Třebíč poprvé uslyší hlas Miroslava Donutila. Maminka, žena v domácnosti a tatínek soudce se velmi záhy rozhodnou, že potěší svým synkem i Brno. Moravská metropole sleduje první vystoupení Miroslava Donutila v amatérském divadle Debakl a především zaznamená nepříliš vydařená studia. Reparát na jazykovém gymnáziu přesvědčí nadšeného ochotníka, že studia žurnalistiky nebo lesního inženýrství přenechá vrstevníkům bez talentu. On dobude svět přes divadelní prkna. Já pocházím z Třebíče, to je takové malé město na střední Moravě. Nicméně dětství jsem tam sice prožil, ale jenom z části, protože my jsme se vlastně hned po roce odstěhovali. A pak jsme putovali. Tišnov, Vyškov, Znojmo, Brno a odsud jsem se stěhoval, doufám, naposled. Co se tady rozháníš? Co se tady rozháníš? Neříkal jsem ti, aby se sekal na svátky ostříhat? Tatrmane, zarostl jako Ezo. Ezau, tatínku. Ezau. Ten taky. Moje maminka dělala už v mládí ochotnické divadlo. Tam někde bych možná hledal kořeny své touhy po divadle. Tatínek jí chtěl být nablízku, takže se tam taky okolo toho ochomítal, i když sám s tím ochotnickým divadlem zase tak moc společného neměl. Na druhé straně on byl výborný vypravěč, stejně jako jeho tatínek, dědeček Donutil, a tam zase bych hledal kořeny toho vypravěčského talentu. Já jsem říkal, že jsem měl dětství krásný a rodiče mi připravili krásné dětství, na tom trvám, ale spokojeni se mnou vždy nebyli a problémy jsem jim dělal, stejně jako problémy dělali oni mě. To já nepopírám. Mě bylo 15 let. To by nebylo nic tak významného samo o sobě, ale rodiče mě koupili šusťák. A shodou okolností třetí rok byl z módy. Maminka byla v době, kdy já už jsem ji poznala, tak byla v podstatě už částečně v invalidním důchodu, nebo v podstatě v domácnosti. Byla to taková ta maminka, jak má být, taková ta, která spečuje o to svoje hnízdo a o ty svoje děti a o manžela. Byla hrozně hodná. Nedávno maminka zemřela, tak musím říct, že nám všem moc chybí a že ji určitě měl můj muž a všichni jsme ji měli moc rádi. Dostal jsem klobouk a vyrazili jsme na nedělní společnou vycházku s rodiči. V 15 letech není nic úžasnější. My jsme šli, já jsem celou tu cestu dával rodičům najevo, co si tak asi zhruba od jejich vycházce myslím, jo. On ví, že vyrostl v krásné rodině, v plné rodině a že ta rodina mu dala do vínku hodně. Já si myslím, že to má Mirek komplet všechno uschovaný v sobě, že si je drží ty rodiče a vůbec celý to zázemí svoje. Na gymnáziu jsme se učili 4 jazyky, angličtinu, francouzštinu, latinu a ruštinu. A to se nedalo všecko zvládnout a my jsme to taky nezvládali. A já jsem v posledním maturitním ročníku propadl z francouzštiny a stal jsem se hercem. Na konci letního semestru roku 1973 se otevírají těžké dveře brněnské JAMU a školu opouští ročník Miroslava Donutila. Studenti na JAMU ale žádné ročníky neuznávají. Miroslav Donutil, Pavel Zedníček, Jiří Bartoška nebo Karel Heřmánek. Jedna škola, jedna parta a kamarádi na celý život. Studijní léta na JAMU byla úžasná. To
se nedá nazvat jinak než permanentní čtyřletý flám. Tehdy tam byla úžasná parta spolužáků. Dneska jsou z nich ze všech velmi známí herci. Zedníček, Králníček, Skopal, Bartoška, Heřmánek, Balcerová, Švandová, Polívka, Veškrnová. Jo? Od prvního do čtvrtého ročníku vlastně se to u nás vůbec nerozdělovalo. Všechno to byla jedna parta, táhli jsme všichni prostě za jeden provaz a bylo to úžasný a strašně rád na to vzpomínám. A už jsme spolu hráli třeba Kichota, on hrál Sancho Panzu krásně. Hrozně mě dráždil, paní za mnou dělal to, co jako Sancho Panza si může dovolit. A já jsem tam měl velké výlevy Don Kichotské a takové vlastenecké, až to už bylo po ruské okupaci, tak jsme tam hráli někde v domě pánu z Kunštátu na nádvoří. A mě někdo tam jako, tak vzadu jako dělal roztomilý a to mě teda jako Dona Kichota mě to teda dráždilo. Já si ho, Mirka, strašně vážím za jednu úžasnou věc. My jsme jako studenti jezdili k nám do Zlína k rodičům a tam jsme byli u nás a takhle. Že nikdy nezapomněl na mě rodiče. A to je strašně si to, za to vážím, protože kdykoliv on přijel do Zlína už teďkom hrát, už jako velký herec, jo, tak vždycky zavolal a ty mý zedničky, ty Čmaňovce, pozval do divadla. Tak za to mu strašně děkuju a za to si hrozně vážím. A myslím, že to je ten kamarád. Ani tak nehoří svíčka farářovi, jako se bělají mojí milé nohy, jako se bělají mojí milé nohy. Jméno Miroslava Donutila se píše na plakátech velkými písmeny. Nad Špilberkem svítí nová brněnská hvězda. Proto Miroslava překvapí, když zjistí, že sympatická slečna Zuzana vůbec netuší, čím se živí. Přesto si ji vezme za manželku. A paní Donutilová mu porodí dva syny, Tomáše a Martina. Mě bylo 18 a chodila jsem krátce s nějakým klukem, který mě pozval na večírek. No a na ten večírek přišel i můj muž, tenkrát ještě pro mě úplně neznámý. Přišel s kytarou a s kamarádama, hráli, zpívali, bylo to hrozně hezký. Tak jsem mu asi nějak padla do oka, protože už ten večer si se mnou domluvil rande a vlastně můj krátký vztah předchozí teda velmi rychle skončil a začali jsme spolu chodit. Mám takovou jednu příhodu, na kterou nikdy nezapomenu. To jsem se šel představit svýmu budoucímu tchánovi a svý budoucí tchýni, na svou budoucí chatu. Já věřím na lásku na první pohled. Já si myslím, že oči jsou naprosto nejpodstatnější součástí seznamování se dvou lidí. A myslím, že ten náš první pohled, který se potkal, byl natolik intenzivní, že vlastně nás oba strhnul do toho víru té lásky. A ta láska vydržela do dneška, za co jsem vděčen. Vy tam měli takovej plůtek, jo? Já jsem si říkal, že to jenom tak jako přeskočím. Naskočil jsem, teď tady se mě to zaseklo, teď jsem zůstal a už jsem jenom vyvažoval, jo. Pocitoval jsem to, co chlap může jenom pocitovat v tuhle chvíli. Nohy jsem měl 4 cm nad zemí na obou stranách. A viděl jsem toho tchána s tou tchýní, jak stáli na zápraží a... Naše první rande bylo u hotelu Slávie v Brně. A bylo docela vtipný tím, že jsme měli sraz, myslím, že v 7 hodin. Já jsem tam přišla, on tam nebyl. Takže jsem čekala nějakých 10 minut, čtvrt hodiny. No a tak jsem šla telefonovat kamarádce, jestli teda, když už jsem se vypravila, takže nepůjdu domů. No ale kamarádka ten večer nemohla, takže já jsem se od té telefonní budky zase vracela kolem toho hotelu Slávie na tramvaj, no a on už tam čekal. Takže pak jsem pochopila, že vlastně jako není úplně dochvilnej, že nechodí všude úplně přesně, ale v tu chvilku teda jsem z toho byla zpočátku nesvá, ale všechno dobře dopadlo a šli jsme ten večer na procházku na Špilberk v Brně. Já myslím, že chemie mezi tátou a mámou je velká, protože jsou spolu už přes 30 let a mám dojem, že se mají pořád rádi a nikdy tam nebyl žádný problém. Já bych řekla, že to šlo poměrně rychle, protože my jsme se po půl roce brali. Takže to bylo poměrně rychlý a my jsme se vlastně těsně před prázdninama jsme se seznámili a v prosinci jsme se brali.
jejich vztah je i po letech velmi hezký, jako, že tohleto jim přeju, závidím a doufám, že jednou to budu mít v životě taky tak, jako oni dva. Už ve druhém ročníku JAMU si ho vyhlédnou vůdci generačního divadla Husa na provázku a po studiích mu nabídnou stálé angažmá. Není jedním z mnoha, stává se tváří, hvězdou, hercem, na kterého se chodí. Experimentální Husa na provázku je divadelním úkazem, který má šanci uhranout i zahraniční diváky. Donutil procestuje půlku světa a v roce 1978 točí na film i svou nejslavnější brněnskou roli. Nikolu Šuhaje v Baladě pro banditu. Dejte se, Šuhají! Chlapci, vraťte se, nebo budu střílet! Jdeme! Dobře, vy jste to chtěli. Dobře, chlapci, dobře je, už to děvče moje je, už to děvče moje je. Já jsem tam nastudoval více než 50 rolí v divadle Husa na provázku a většinou to byly role veliké. My jsme měli na repertoáru někdy i 20 kusů a zvládnout to fyzicky tehdy nebyl takový problém, protože jsme byli mladí a vlastně nic jiného než divadlo nás nezajímalo. Velmi brzy jsme se začali prosazovat i ve světě. Vlastně to celé začalo účinkováním na Mezinárodním divadelním festivalu v Nancy ve Francii, kde jsme uspěli a odsud přišla celá řada pozvání do zahraničí, které jsme tu více, tu méně šťastně absolvovali, protože samozřejmě doba nebyla příliš nakloněna tomu, aby nějaké divadlo vyjíždělo reprezentovat Československou socialistickou republiku do zahraničí, ale posléze vlastně ti tehdejší vůdcové dospěli k přesvědčení, že získat takhle lacině valuty a oni měli rádi, je docela přínosné a jednoduché, takže nás začali pouštět. Takže jsme vlastně měli štěstí. Je doma. Jo. A není s tebou. No to je logické, protože já stojím tady. Ty stojíš tady a ona není s tebou. Ty chceš říct, že je s někým jiným? Úžasně přesná formulace. První den na JAMU řekli nám, co musíte první v Brně vidět, je divadlo na provázku, tak jsem šel a já jsem tam koukal na toho člověka, jehož jsem neznal jménem, který hrál způsobem, že z něho neustále stříkal pot, byl neuvěřitelně vtipný, zábavný, byl jak vichřice. Člověk se na to koukal a to herec říkal si, to není v lidských silách, to je tornádo. Já ti dám kara mía, ty... Ježišmarja. A když představí skončilo, tak jsem si říkal, chci na provázek, chci všechno zažít právě v tomhletom divadle. A tak je pravda, že úplně na úvod byla ta fascinace Miroslavem Donutilem. Přece tady nezůstanu jen tak, na to se musím pomstit. Pomsta! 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 Evident! Pomsta! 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 Já si myslím, že síla Mirkova herectví je především je v té šíři. Mirek je velký komediant a fakt je ten, že jako herci, klauni bývají i dobrý tragédi. Nebývá tomu naopak. A myslím si, že ta Mirkova zkušenost toho provázku, práce v jakýmkoliv prostoru, oni jezdili po Evropě, hráli na ulicích, zkušenost jako se strašně moc žánrama, který ten jako Mirek zvládnul, to je byla taková jako velká škola, velká dispozice, která tomu Mirkovi, myslím, pomáhá pořád. Ale nebojte, my si na něj posvítíme. Jako kdo my? Přece v lékaři. To ne. Prosím, pěkně to ne. Ze mě to tak vyhrklo, já jsem vám to vůbec neměl říkat. Pro Miroslava Donutila je herecká práce vším. Doma se celá rodina potkává zřídka. Vzácně prožívané společné chvíle jsou však o to intenzivnější. Snad, aby byl svému rodiči alespoň chvíli na blízku, vystudoval mladší Martin konzervatoř a večery tráví se svým otcem jako jeho herecký partner na jevišti Národního divadla. Já myslím, že ani není přísnej jako táta, že je docela tolerantní a ani neměl moc času být přísnej. Jo? Jak není moc doma, tak vlastně i ty kluky jsem vychovala spíš já, ale myslím si, že jako táta je docela hodnej a příjemnej a jako vždycky jsme dávali dětem takovou volnost, že si vybírali, co chtějí dělat a nikam jsme je netlačili. Tati? No? Tak můžu jít do toho kina?
Ten doma aspoň neudělá žádný průser. Já jsem se v 15 rozhodl přihlásit na konzervatoř a tátovi se to moc nelíbilo, jako byl proti tomu a říkal mi, že to nedělám a vykašlu se na to. A vlastně ta podpora z jeho strany přišla, až jsem se na tu konzervatoř dostal a až jsem začal dostávat nějaký nabídky a začal v tom pracovat, tak potom teprve jako se mě trošku ujal a snaží se taky mi trochu pomoct, jako každý táta. Viděl jsem, že mají jakoby úspěch a že jsou tam ty hvězdy, tak to byly momenty, kdy mě jako zamrzelo, že jsem třeba nešel touhletou cestou. To jsou příjemné pocity, určitě, který jsem já nikdy nezažil a asi bohužel ani nezažiju už. Tomáš je majitelem firmy, která se zabývá, já to nikdy neřeknu přesně, ale mě to bude pochopitelně vyčítat, tvorbou webových stránek, tvorbou domén, grafickými úpravami všeho možného s vlastní grafickou dílnou a tak dál. Čili člověk úplně jiného zaměření, než jsme my s mladším synem Martinem. Co je to tady za hnusnou máničku? Myslíš Gagarinova bratra? Jsem ti chtěl tu nástěnku svěřit. Smrade. Táta nemá moc času, ale když ten čas má, tak je rodině založený člověk. Je fakt, že kdykoliv má volno, tak se nám věnuje a jezdí domů a je rád za to, že je doma, nebo s náma jede na Vysočinu a tráví s náma čas a věnuje se nám. Většinou volna trávíme tak, že protože táta je že hodně zaměstnaný a dostává se domů tak jako 4x, 5x do měsíce třeba, tak většinou je rád, že je doma, takže my ty věci trávíme většinou doma, nevím, ogrilujeme si něco na zahradě, popovídáme si, dáme si skleníčku večer, takže když se potkáme, tak si to užijeme doma většinou. Maršál Malinovský. Brašulí! Co to? Podle mého názoru táta jako táta funguje fakt dobře a vždycky fungoval dobře, i když mě někdy samozřejmě štval, což jako většina otců někdy svý syny štve, tak s odstupem času si pak uvědomíte, že vždycky jakoby za váma stál, že vždycky se snažil, když mohl, tak mi nějakým způsobem pomoct a mnohdy mě i překvapil tím, jako v jakých situacích se na mě vzpomněl a snažil se pro mě udělat vždycky to nejlepší. I když mě někdy rozčílí, tak vím, že se na něj můžu spolehnout. A že vždycky, když jsem ho potřeboval, tak jako byl po ruce. Máte spojení? Nefunguje. Nefunguje. Řekněte na rovinu, že mi ho neumíte navázat. Většina diváků si asi myslí, že první velkou roli Vrslava Donutila byl nadporučík Růžička v tankovém praporu, ale je to omyl. On hrál velkou roli referenta ve filmu Jen o rodinných záležitostech, což bylo takové psychologické drama z 50. let. Koupil jsi to náhodou přímo od Tratila, co? V té době, kdy jsme ho točili, tak byl velmi odvážný. Nicméně, když ten film měl slavnostní premiéru, tak to zastínili všechny ty události, které v tu chvíli byly reálné. A je to škoda. Takže ten film, ačkoliv začal vznikat před listopadem 89, díky všem těm historickým událostem vlastně do kin dorazil až na jaře 1991. A ten film ve chvíli, kdy přišel do kin, vlastně už nikoho nezajímal. Ten film návštěvnost oficiálně činila pár tisíc, ani ne 10 000 diváků. Ten film do dneška málo lidí vidělo, ale je to výborný film a že myslím, že v mnoha ohledech snese srovnání třeba s filmem, který asi diváci znají spíš, Kachyňovým uchem. Takže soudruh Rotny zajistí plnění závazku o splnění oznaku Fučíka konaním zkoušek o znaku Fučíka. To byla víceméně náhoda, protože já jsem přišel do Prahy, potkal jsem pana producenta Ježka a on říká, no my teď připravujeme film a zmínil tenhle ten takový prapor. A říkám, a kdo to točí? A oni říkali, víte, Kolmer, říkám, je tam ještě nějaká role? Je, běž tam, to je produkce za rojem, k se vám zeptej. Který přilku se jste zaučil jezdit? Co dělám s takovým starým střepem? Jak se to vyjadřuje, ten soudruh? Tyhle stroje prodělali několik sovětských ofenziv. A tam jsem zjistil, že tam je jedna role důstojníka z Ostravy, což jsem tedy navrhl já. Jsem říkal, on by mohl být z Ostravy, tohle tam ještě chybí. A oni na to přistoupili s tím, že když to budu umět, že to můžu dělat. A Vítek mě potom vedl k tomu, abych třeba opakoval takové to, no jistě. No jistě. Jistě. No jistě.
Ložiště! Pak přišli černí baroni, tak si nešli úplně potom do černých baronů, že jo, poručíkem Troníkem, který vůbec ve scénáři nebyl. Tam byly tři věty a já jsem tam vlastně prosadil historky chlapa, který moje spolužáky na Janáčkově akademii muzických umění měl na vojenskou výchovu a zároveň mluvu jednoho našeho velvyslance, který byl v Belgii, kterého jsme tam potkali a spojil jsem ty dvě figury a z toho vlastně vznikla ta postava toho poručíka Troníka. Pozor, přijde taková kontrolní otázka. Jestli pak víte, jak mě chlapci většinou říkají? Nevíte, co? Mě chlapci většinou říkají Tronda. Tam trošku, co já vím, vznikla trošku nervozita, protože spousta těch herců měli tendence ten film o 50. letech vnímat trošku v tragičtějších tóninách. Nechtěli takovou opravdu prvoplánovou legraci, což, abych se zastal pana Donutila, nebylo jenom vinou pana Donutila, ale i pana Švandelíka, který celkem úzkostlivě trval na tom převést tu jeho populární a za socialismu zakázanou knihu Jedna k jedné, nic nového tam nedodávat. A mě jeden soudruh na vlastní oči vykládal, kam to dostal. Nebyl 7x zraněn, z toho 3x do kyčle a 3x do holeně. Ty pozor. Kontrolní otázka. Jestli pak si myslíte, soudruzi, že to přežije? Tam bylo o to udělat postavu, která bude ještě uvěřitelná a nebude to už karikatura a v té uvěřitelnosti prostě, že si ji obhájí. A myslím si, že to Mirek udělal brilantně a udělal figuru v těch Černých baronech jak hrom a je to figura, která žije svým vlastním životem a už dávno vykročila z ohraničení Černých baronů literárních a je to postava, která byla skvělá, která byla výborná, výtečná a prostě Mirek je toho schopný, ale jak říkám, musí mít někoho nad sebou, kdo už ho dál nepustí, aby už to nebylo moc. Má moc energie a má moc tvořivosti a má moc ambicí a potřeby se prezentovat. Pojďte se vám to řeknu naprosto přesně. Takový samopal vzor 24 má kadenci. Obsazování do rolí oficírů začíná dostávat Miroslava Donutila do herecké pasti. Bojí se spojení s jedním typem rolí. Svůj talent chce rozvíjet všemi směry a proto role v Zeleném začíná odmítat. Na podobnou nabídku řekne ne i Karlu Kachyňovi. Důvody odmítnutí však velkému režisérovi už nestihne vysvětlit. Pokračujte v kontrole bojové pohotovosti. Provedu! Ve chvíli, kdy Miroslav Donutil šel do takového zábavného pořadu České televize Věšák a oficiálně oznámil, že už nechce hrát žádné lampasáky, politruky, prostě nic v uniformě, tak jen co se vracel z toho studia, tak potkal režiséra Karla Kachyňu, že by pro něj měl víceméně hlavní roli ve filmu. Dal mu ten scénář a on když viděl, že to je vojenská role, tak mu ji okamžitě vrátil, takže tam došlo k nějaké si kontroverzi a ta spolupráce se trošku nabourala. Já říkám, to je v uniformě? On říkal v uniformě, říkám, tak to ne, to já nemůžu. Já jsem teď slíbil národu, že už nikdy v uniformě nevystoupím. Tak jsme se s tím panem režisérem Kachyňou, kterého jsem nesmírně miloval a vážil si ho, rozloučili, ne ve zlém, ale vlastně v takovém momentu nepochopení, protože já jsem to musel dodržet a opravdu jsem to točit nechtěl. Už jsem řekl, že uniformy ne, tak ne. Společenské změny v roce 1989 znamenají pro Miroslava Donutila i změny pracovní. Od režiséra Ivana Rajmonta přichází nabídka, která se už přes 100 let neodmítá. Nabídka do Národního divadla. Brněnská divadelní superstar se synem Tomášem a těhotnou manželkou Zuzanou jede pokořit Prahu. Proběhlo docela bouřlivé rozloučení na provázku. My jsme s režisérem Šenhoferem si chvilku vyčítali, chvilku na sebe křičeli, chvilku se objímali, chvilku jsme plakali, protože jsme si oba uvědomovali, že končí jistá éra. Že končí něco, co bylo nádherné a co se už asi nepodaří nikdy vrátit. A tak jsem nebyl úplně rozhodnutý na 100%, že prostě odejít mám. Mě to pořád tak jako v té hlavě pracovalo, ale nakonec jsem se rozhodl odejít a rozhodl jsem se dobře, protože ta éra na tom provázku pro mě osobně skončila. Já jsem tam zažil 20 nádherných let, nabitých zkušenostma, rolema, krásnýma zážitkama, vším, ale bylo nutno pokročit někam dál. Akce. Jestli pak víte, že v Praze, v Brně bude tuhle noc. Stop! Brně. Brně. Promiň, Laďo, já vím, že v Brně, jasně, že v Brně, a furt myslím na tu Prahu.
Nebylo to jednoduché, pochopitelně. Ta změna byla dost ostrá. Když jsem sem přišel, tady byla celá plejáda fantastických herců, které jsem znal jenom z filmových pláten nebo z televizní obrazovky. Velmi jsem si jich vážil. Najednou vedle vás na jevišti stal pan Kemmer, pan Hrušinský, pan Lukavský, pan Adamíra, pan Macháček a tak dále. Jako to všecko bylo zavazující, bylo to místy i skličující, ale zároveň na druhé straně jsem si uvědomoval, že když budu schopen se s nimi poměřit, když to bude z jejich strany chápáno jako velké úsilí, když se to bude dařit, tak to dopadne dobře. Když mě Mirek donutil, řekl, že odchází z Brna do Prahy z provázku do Národního divadla, tak já jsem mu řekl, Mirku, tady budeš chybět a tam budeš přebývat. A naštěstí se moje slova nepotvrdili, naopak je z něho velká hvězda. A mnozí mu to závidí. A já mu to moc přeju. Talentovaný herec už na škole prokazuje, že dokáže ovládnout jeviště. Existují však chvíle, kdy nevládne sám sobě. Náhlá ztráta vědomí, svalové křeče celého těla. Král bavičů prochází životem s takzvanou nemocí králů, epilepsií. Snad za to může úraz z mládí. Miroslava Donutila připraví nemoc o tak běžnou věc, jako je řidičský průkaz. Snad jedinou příjemnou, byť draze vykoupenou výhodou je modrá knížka. Postupujícími lety však akutní potíže vymizely a Miroslav Donutil se záchvatů už nemusí obávat. Tahle otázka jeho nemocí je docela vážná, protože já jsem si to samozřejmě zažila. Docela často jsem se o něho bála a musím říct, že asi nejhorší to bylo, když jsme se vlastně přestěhovali do Prahy a můj muž změnil doktorku, která se o něho starala v Brně. Tak tahle ta pražská paní doktorka mu stanovila nějaký úplně jiný prášky, jinou léčbu. Ta léčba nebyla úplně v pořádku a on měl velký problémy zdravotní. Takže to bylo takový nehezký období, kdy jsem se teda o něho fakt hodně bála. Vlastně tam člověk nikdy moc neví, ne ani hodiny, kdy to přijde a v jaké situaci. Jo. A může se stát jako docela nepříjemné věci. Ten člověk upadne do bezvědomí, takže prostě upadne na ulici, upadne v tramvaji, kdykoliv, kdy dojde v tom mozku k nějakému zkratu. Pak jsou to křeče, které probíhají tím tělem, ty záchvaty jsou kratší, delší, ale je to vlastně docela nebezpečný, protože že jo, můžete upadnout nějak nešťastně a může zapadnout jazyk. To tam jakoby nehezký věci, které se můžou těm lidem stát. Když jsem si udělal strečka Váňu, to bylo vlastně na jaře v roce 90. Tam to bylo asi nejsilnější, ta epilepsie. Vím, že ho to strašlivě jako unavovalo, že toho bylo strašně moc, že byly chvíle, kdy jsme třeba nemohli 2-3 dny vůbec koušet. A tak, a že ho to deprimovalo, ale fakt je na druhé straně ten, že třeba já si myslím, že ten strýček Váňa byl jedna z jeho největších jako rolí, kterou tady udělal. Jo. Takže v té době třeba podával úplně mimořádný jako herecký výkon. Já jsem měl problém těžký zdravotní a ten problém vydržel přesně do mého přechodu do Prahy, kde ještě paní doktorka, která mě dostala na starosti, mě v něm pomohla velmi negativně, nicméně pak se to otočilo všecko velmi razantně a další paní doktorka, které jsem nastoupil, mě vylečila úplně totálně, takže já prohlašuji to veřejně, žádný problém nemám. Poprvé se po legendárních prknech Národního divadla projde Miroslav Donutil v roli strýčka Váni. Jeho univerzální talent a plastický herecký projev využívají režiséři nejen pro ruskou klasiku. Silný je i v shakespearovském repertoáru. Zazáří ve Večeru tří královém, v Hamletovi, ve hře Mnoho pověku pro nic nebo ve Snu noci svatojánské. Dávejte pozor, aby se vám váček neprotrhl. Přišlo by mi líto, kdybyste se kvůli mě zamedil. On už jako měl svoje jméno, už jako svoji popularitu si přines a byl přijatý velice dobře, velice dobře. Kolegové jako pochopitelně ho měli ho rádi a mají ho rádi do dneška. To je jeden z kolegů, o který můžu říct, že je sympatický a oblíbený. Já, všichni, já! Mirek Všetně, já s ním trávím čas hlavně na představení naší Furianti, osciluje mezi dvěma polohama. Buď sedí jak medvěd otočený k zrcadlu
a kouká před sebe, kde má buď sudoku, anebo text, který se opakuje, anebo vtrhává do jakýkoliv naší historky, kterou se vyprávíme s kolegou Dolanským nebo s Ondrou Pavelkou. Protože ten jeho put vypravěčsko-komediánskej je tak silný, že on to nikdy dlouho nevydrží a hned nám to ukradne, takže my jsme potom zase rádi, když se pokračuje v sudoku. Ježišmarja. No to je společnost. Tisíce diváků si jeho divadelní angažmá už navždy spojí s jedinou rolí. S legendárním Trufaldínem v komedii Sluha dvou pánů. Za 15 let se počet repríz vyšplhal skoro k 500. Miroslav Donutil překonal legendu z přelomu 70. a 80. let. Překonal kočičí hru s Danou Medřickou a Vlastou Fabiánovou. Slyšte, pane, vy musíte mít za sebou hodně dlouhou cestu. Jak jste poznal? No to vám ani nebudu vysvětlovat. Momentálně se nacházíme poblíž 480. reprízy se Sluhou dvou pánů a pevně všichni věříme, že se dopracujeme k 500. repríze, což tady v tom repertoárovém divadle asi bude trvat rok. A kdo jste vy? Já jsem slečina komorná. Jo, no to rád slyším. Jo. Když to vydržím, tak to bude krásné. Mít 500 repríz v Národním divadle, to je zápis, který se už asi těžko bude vymazávat. Já jsem nějaký Trufaldino Batocchio, pocházím od Berga. Kdo si ty na tom hobby záleží? Ve Sluhu dvou pánů se mnou hraje dneska už i můj syn. V podstatě už v tom představení hraje i syn režisera Ivana Raimonta, i dcera Honzy Hrušinského. Tak jsme říkali, no tak jim to jednou předáme a generačně se to jenom vymění, vykoupe. V podstatě ty monogramy tam zůstanou a oni s tím můžou dalších 20-30 let pokračovat. Ten pán, co jsem ho měl, což ho nemám, tak ten mě dával dukát denně. Mláskáte správně, bylo to měsíčně. Podívejte se, každopádně můžete být absolutně klidný. Částka, kterou vládnete, má víc než 6 čísel. Je víc než 6 místa. Víc než 6 místa? Ano. Protože já jsem milionář. Dědictví a nebkudva hoši guten tag, to je velký a slavný návrat Miroslava Donutila do Brna. Kajo, toto všechno je moje! Tam byla taková jedna situace, to jsem si uvědomil, že on je velký herec, znova jsem si to uvědomil, že by to nevěděl. Tam, jak on vyleze z taxíko, švihne sebou a on poprvé sebou švihnul jako nechtěně. A já říkám, tak to nezopakuješ. A on říkám, to zkusíme. No. A on dělá to pětkrát za sebou a jedno bylo hezčí švihnutí, než druhé švihnutí. Jeď! Ahoj! Dost často dostávám otázku, jak se vám s Bolkem Polívkou hraje? Na to se těžko odpovídá, protože s Bolkem Polívkou jsme strávili 20 let v jednom divadle, 20 let v jednom autobuse, 20 let ve stejných hotelích. To by, myslím, nebylo třikrát rozumné. Co, to už nemám na tři obleky, nebo co? No tož, no. Já jsem s ním prožil možná něco, co je ještě víc než manželství, protože jsme se, říkám, od sebe nehnuli víc jak 20 roků. Jo. Myslím, že už se těšíme i na to, že skutečně k tomu pokračování toho dědictví dojde a že si tam zase zařádíme. Aspoň mě slibuje, že tam ta role je nádherně rozvedená do krásných momentů. S Bolkem je radost hrát, protože Bolek je výborný herec. No. Proč jste mi zatajil, že jste nevlastní, co? Jak nevlastní? Přece víte, že váš otec je nevlastní, ne? Jako... Tata můj, že nebyl můj tata? Ahoj, Československo! Motýlek v srdci Evropy. Na to mám skutečně zvláštní vzpomínky. Zaprvé, to je jediný film v dějinách českého filmu po roce 1990, který je natočen zadarmo. Ti padouši, co to produkovali, neměli vůbec žádné peníze, což jsme pochopitelně, když jsme do toho projektu vstupovali, nevěděli. A tehdy moje agentura, která mě zastupovala, to jako jediná zjistila. A já jsem tomu nemohl věřit, jak by někdo mohl točit něco bez toho, aniž by na to měl prachy. A oni řekli na té agentuře, jedině tak, že ti
to budou vyplácet každý den po skončení filmovacího dne. Říkám, no to je kravina, to vám na to nikdo nepřistoupí, to mě z toho vyhodí. A no ne, no tak tam nepůjdeš, no prostě tam peníze nejsou. Nakonec oni na to skutečně přistoupili. Já jsem jediný z toho filmu vyplacený. Tam nikdo nedostal nic, všichni se soudili, žalovali a tak dál. Prostě jak někdo může něco takového provést, vám do hlavy neleze, ale fakt je, že se to prostě děje. Tak jsme tady. Tohle je váš hotel, pokud se to tak dá říct. Tak tohle vám nezávidím. Ten film byl specifický v tom, že dostal cenu za nejhorší film roku. A co bylo paradoxem největším, bylo to, že já jsem za to dostal cenu za nejlepší herecký výkon roku. Tak co, pustíme se do toho? Tady budu sama. Bude tady s tebou pán Ježíš a hromada svatých. Ale ty nejsou živý. Živý je jejich duch. A ten je tady furt, immer wäre. Film Fanny pro mě byla podsta. Za prvé režie pan Kachňa, dvě hlavní postavy, dvě Jiřiny, Jiráskova, Bohdalová. Toto setkání ve mně vzbuzovalo velké očekávání a myslím si, že se naplnilo, protože setkat se při práci s těmihle třemi vynikajícími jedinci pro mě byl úžasný zážitek a můžu říct doslova a do písmene, byť to může znít jako fráze, že na ně nikdy nezapomenu. Já se zastřelím. Já se zastřelím. Nezastřelíte, teď nemáte pušku. Já to tam nemám. Ty vole, já to tam taky nemám. Miroslav Donutil patří mezi nemnoho herců, kteří se Věry Chytilové nikdy nebál. S Věrou Chytilovou to nikdy není snadné natáčení. Člověk musí být připraven opravdu na ledacos. A šel s ní jak do Dědictví, tak právě do toho filmu Pasti, pasti, pastičky. Vlasto, nech toho, prosím tě. Buď ráda, stejně tě to se mnou už nebavilo. Ty seš rád. Ty jsi to udělal schválně. On vyprávěl, tuším, že na něj právě říkal, nebojíš se, že to bude proti chlapům? A pan Donutil říkal, že paní Chytilový se nebojí vůbec ničeho. A i když vlastně pak přiznával, že to bude dodatečně na premiéře, když nějaký jeho kamarád, kolega vyběhl ze sálu a nebyl schopen strávit takovou tu scénu, kdy tam dojde na pojídání toho, o co oba hlavní hrdinové, Tomáš Janák a Miroslav Donutil, přijdou. Teprve říkala, že v té chvíli mi došlo vlastně, jak odvážné téma točili a zpracovávali, že teprve zpětně docenil tu odvahu Věry Chytilové jít o kousek dál, jít do těch neprobádaných končin, do toho ostrého střetu muži versus ženy. Mám velmi jednoduchý vkus. Spokojím se vždy jen s tím nejlepším. A to je pěkné porekadlo. To není typ člověka, který by řekl, no tak pokud vy chcete všichni běžet pomalejc, tak já se vám přizpůsobím. Tam jde o to, že prostě pro něj to je nějaký specifický druh jízdy, to divadelní představení a je to solový běžec, takže pokud se nepřizpůsobí ty ostatní a neurou si tu svoji pozornost, tak on už je na forbíně nejlépe v páté řadě, už leze lidem po hlavách. Nemáte někdo, prosím vás, si kousek chleba? Tam ve vyšších vrstvách neměl by někdo? Není to člověk, který by se dal redukovat na dvě, tři slova. Posraný život! Není vždycky v dobré náladě, není vždycky pozitivní, ale nikdy jsem nezažil, že by zneužíval své pozice, snažil se z těchto drobností vytvořit nějaký problém nebo konflikt. Víš, filmy dost zkresluje. Když se Mirek k vám začne vztahovat, že vás začne respektovat nebo akceptovat, tak se stane to, že vás jistým způsobem hýčká, jste vy sami. On mě zahrnuje přízní, úctou, nákloností, je strašně milý, je to obyčejný člověk, který prostě je citlivý, přemýšlivý, zranitelný, ale když se tam objeví někdo další, kdo třeba není vítán, tak Mirek se takhle zavře a aby si tu svou integritu uchoval, tak se začne chovat jinak. No. Nevyhrožuje mě, ne? To bys mě nasral. Pod tu šlupku se třeba dostane málo kdo, to on si ho musí vybrat, aby dal nahlídnout do toho, že je i někdo jiný. Napřed si nasaď na nos tu krabičku, pak se teprve představ. Jsem nějaký Karel Hýbl, jsem učitel. Oh!
Můžete mě zabít, smradi? Vstyk! Odchod! Pelíšky, film, jehož realizace se 6 let odkládala, protože prostě se nebyl schopen najít producent, který by té látce uvěřil. Tuším, že pan Donutil se vyjádřil i v tom smyslu, že tak skvělé, pohodové a nezištné natáčení nezažil snad právě od Balady pro banditu. Jeden nosil nápady druhému, všichni se podporovali a jak to pan Donutil umí podat, tak i ve chvíli, kdy třeba tam měří toho medvěda Kodiaka a jsou si na zádech s panem Polívkou, takže byla mezi tím pauza na oběd a oni, aby nevyšli ze cviku, tak zůstal zaklesnut na ramenou a takhle absolvovali celý oběd. Maminko, ty nám jenom hoříš. Vážně? Já jsem úplně... Podívej se, no. Já! Počkej, dej mi to! Mirek má jednu pro mě velkou výhodu. On má talent být kamarád. Já si pamatuju, že jsme se potkali před, řekla bych, 15 lety na Pelíšcích. A natolik jsme se zblížili, že Mirek nezapomíná a umí si vytáhnout svý kamarády do svých pořadů, nebo aspoň na ně upozornit, takže já jsem vlastně díky Mírovi v době, kdy jsem neměla těch kšeftů moc, tak si mě uměl vytáhnout a uměl na mě vzpomenout. Pravá vodečka, jste lišné. Ty to neotvírej. Od té doby se opravdu potkáváme často. Já ji říkám moje druhá stará a ona mě říká podobně. Ale musím říct, že ta práce obou straně je velmi výhodná, protože Simona je za prvé vynikající herečka, za druhé velmi poctivá herečka, za třetí tím, že je poctivá a vynikající, tak je i otravná, protože ona je schopná zavolat vám i ve 3 ráno, že na něco přišla a vy to s ní musíte konzultovat, protože jinak by s ní nebylo k vydržení vůbec. Nicméně fakt je, že skutečně nám ta spolupráce klape a já si vždycky vážím toho, když se Simonou můžu pracovat, protože vím, že to nikdy špatně dopadnout nemůže. To je přece pitomost, chtít se otrávit v elektrické troubě. To je promiň. To taky, popravdě řečeno, už kluk nám pomalu začal vonět. Vy jste taky zajímavý muž. Ano, tak člověk se snaží, že dělá, co může. Jako Emil? Pracuju na sobě. Na svůj herec, víte? Nuda v Brně je asi jedna z nejhezčích rolí Miroslava Donutila, aspoň já ho tam mám jako velmi, velmi rád, protože dokázal vystihnout malost toho oblastního herce, takovou tu frustraci z nenaplněné kariéry, z poměrně i neuspokojivého osobního života a to všechno do té role toho herce to tam dokázal dát naprosto skvělým způsobem. Tak na zdraví. Na lásku. Mirku. No tak, tak lásku. Zase jsme byli všichni herci, které nikdo neznal jménem. Honza Budař, Kačenka Holanová, Pavel Tomicová. Kdo nevěděl, kdo to je a mezi nimi tedy Miroslav Donutil, jediná hvězda. A taky mohl nás všichni pokládat za trouby, co si tak hrají v létě na to, že točí film. Ale místo toho byl, a tomu nezapomenu, velkorysý, zábavný. Věřil i tomu, čemu nikdo jiný už nevěřil. Chádu. Jo, běž už, prosím tě, běž. Tak ono by z toho bez tak už nic nebylo, no. No, dobrý. Dobrý den, paní Ano. Je, dobrý den, pane Žemla. Haníku, pojď domů! Tak, Láďo, ty už zase kouříš, já to cítím až sem. Pro mě to ten příklad toho herce, který, když dostane tu takzvaně malou roli, že jo, tak taky vystřihne excelentně. Mluvím o románu pro ženy a té slavné balkonové scéně. Já jsem do dneška vděčný Mirkovi, že toho štěka vzal, jakoby, jo. A když jsem si tam představil třeba průměrného herce, tak by to zdaleka tak nevyšlo. Ono dostat do toho kouření na balkóně ty emoce, třeba smrt manželky a tak dále, to fakt není jednoduchý herecký úkol, jo. Je, dobrý den, pane Žemla. Pardon. Odpoledne zemřela. My jsme s Mirkem žertovali, on se ptal jako tak v takové jako nadsázce, tak jaký bude ten projev vděku, jestli teda dostane hlavní roli v románu pro muže. Ty vole, já ti zařídím takovou romantiku, že se z toho pasereš. Protože jsem v té době čet noviny o těch různě podivně odvolaných státních zástupcích a tak,
A jako postupně se mi to téma skládalo. Říkal jsem si, že vlastně bych pro Mirka měl roli hlavní, ale roli zápornou, takového toho prostě vrcholného cynika života. Psalo se mi to dobře, protože jsem mu to fakt už psal teda příslovečně na tělo. Laurent Perrier Rosé, 100% Pinot Noir, vynikající chuť, nádherná barva. Oh! Tak, na tebe, brácho. Já jsem na ten film Román pro muže pyšný, nejenom proto, že v San Francisku jsem dostal za mužský herecký výkon hlavní cenu, nejenom proto, že ho navštívilo téměř 700 tisíc diváků, ale protože vznikl opravdu silný příběh o současném světě. To, že si to nemyslela Filmová akademie, mě docela mrzelo. Fakt nevypadáte jako někdo, kdo jí polívku z pytlíku, vy vypadáte jako zazobaný, namyšlený pražák. Co si to dovoluješ, ty čuráku? Najednou do té restaurace vběhnul takovej dědek a řekl... Že je to auto venku. My říkali, to je naše. Hoří. On se mě jednou vzal do Českých Budějovic, do jeho pořadu vyprávěcího. Já jsem mu říkala, Mirko, já nejsem moc velký vyprávěč. On říkal, neboj se, to zvládneme. Tam přišlo asi 1200 lidí, to byl obrovitánský sál. A já jsem se vlastně stala jeho divákem a jeho posluchačem, protože Mirek je teď už jeden z mála lidí tady v téhle republice, který umí pobavit konírnu lidí, to znamená těch 1200 lidí umí pobavit, aniž by měl k tomu pevný text. Má ten velikánský talent a to je fantazie. Jedna naše slavná herečka, která svého neméně slavného kolegu zavírala na jevišti do vězení a měla říct větu a trp. Samozřejmě, ona jak byla v tom Eifru, tak se nadechla a řekla to, co oni správně vytušili. A prd! Já si myslím, že Mirek je výtečný vypravěč. Výtečný, takže tenhle ten talent má nesporný. No, jediný, co je zase otázkou, spousta lidí mu říká, že ukradli jejich historky, ale obávám se, že by je nikdo neuměl prezentovat tímhletím způsobem jako on, takže to, že ukradli, je někdy dobře. Já jsem zažil ještě jednoho našeho velmi dobrého herce, který odříkal monolog krále Filipa beze slov. Co mu závidím strašnou věc, že si pamatuje. Má neuvěřitelnou pamatováka a tak jako umí jako se dívat po světě, tak po okolí a špízuje, co se děje. Takže kolikrát bychom, když jsme někde flámovali, tak on moc nepil, že jo? Takže bychom si tam hujaja na míle takhle sledoval, takže potom jsou ty jeho historky, které potom krásně vypráví a umí to hezky vyprávět a člověk kouká vlastně před, jako to se stalo. A stalo se to. Samozřejmě si to třeba občas někdy si to hezky přibarví, ale to je toto hezky právě to, co dělá míru mírou. Ptám se, kam je najdou. Ptám se, kam se nám ztrácí. Mirek Donutil je vysloveně srandista. Já bych si vám tady dovolil podívat, tak jsem ho namaloval, takhle veselý kluk to je. Mám ho rád a mají ho rádi všichni. Je bezvadný. Je tady za toho pana Menčíka. Nedá se nic dělat. Je tady těch lidí a těch herců, jako je Mirek, s takovým velkým komediálním, tragikomickým talentem. Prostě není jich tady moc. Je jich tady jenom pár. Já se vrátím. Kdybych měla manžela charakterizovat, tak bych řekla, že je to laskavý a hodný člověk, je to workoholik, je zábavný, umí hezky vyprávět a pořád mě baví. V těch úžinách pár přátel mám, až přijde čas, tak vážně rád se k ním vrátím. Až přijde čas, tak vážně rád se k ním vrátím.